Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme v Robloxu hru Pressure. Je to hororovka. Už jsme to hráli, vidíte, že mám 23 smrtí, on má 18 smrtí. Takže jako už víme, co tady tak zhruba funguje, pojď hrát. A lidi mezi tím, co se budeme loadovat do toho, nezapomeňte kliknout na odběr, dejte nám zvoneček, like a všechno. Ano, přesně tak. A vidíte v této hře dej to tam! A vidíte, dámy a pánové, že v této hře jsou i custom oblečky. Já se třeba oblíkám za Engineera z Team Fortress 2 a on má velice hezký fialový obleček, vidíte? Tady. Ano, to je úplně krása, bombózní, mňamózní. Jsme tady v této budově. Pokud jste nehráli toto hru, je to o tom, je to vlastně SCPčko a Doors na Robloxu dohromady. Jsou tam tak mám tu kartu, tak pojď to tady prošmej. No a nechali nás Lanterna hned na začátek, pogánek. Furt by jsem víc ocenil Gamilight teda, ale tak to je jedno. By the way, lidi, chtěl bychom vám ještě říct, že vlastně zítra bude nový update v Doors, který možná natočíme, ale třeba později. Protože ano. Víte, škola volá, takže... Škola volá, zase nás budou mučit. A víte co? Takže už nebudeme mít moc času na natáčení, takže videa už budou vycházet třeba jednou za 2 dny nebo jednou za 3 dny. No ale... Takže womp. No ale víme... Ale budeme se zase snažit dělat to, co nejvíc, aby jsme to prostě nějak jako kočírovali. No a ještě bychom chtěli říct vlastně, že ano, víme, střední je těžší, ale prostě jdeme na nový ročník a nevíme, jaký tam budou nový věci. Asi tak, no. Jako honestly, A bliká. Už? A dámy a pánové, chtěl bych říct, že toto blikání znamená něco jako v Doors. Pokud jste hráli Doors, tak víte, že tam je takováhle příšera a už se můžu schovat. Tady jel, je to taková příšera, je to prostě Angler se jmenuje. Gratis medkit. Co? Čum gratis medkit. Tak to je dobrý. No a je tu strašně moc monster a badgeů. A je, tak si zahrajeme na potapič. Aha, to je dobrý. Tak to je dobrý. To je good. Tak tady otevřeme šuplet. To bylo? Zajímavý zvuky, kámo. Tady se někdo naštval a prohodil skříň. Dobrou zdí. Ty vole, to je normálně německá zeď. Kamo, Capek se tady naštval doslova, prohodil policii, která doslova není ani zničená nic, kamo stěnou, tady nejdřív to prohodil betonem, který je ještě jako železem, pak to prohodil několika kamenama a pak to ještě prohodil tou zdí. Kamo, co to je za stvůru? Je to Hulk normálně. Si očividně něco dal, tak se rozsvítíme. Počkej, kam mám jít? Tak tady. Musíme hledat pojistky. Už jsem si na sekundu myslel. Už jsem to půlnul. Počkej, pojď to prohledat, tady třeba byl Code Breacher, kámo, tady budou dobré věci. Tady, co pak tady máme? Tady? Ještě? Venta! Kde? Do venty. A jo? Tady. Amogus! Je toto reference na Among Us? Ti první, já budu svítit. To je Favky Josefovo zvláštní dobrodružství, reálně. Pojďme ještě sem, tady už nic není dobrý. Tak jdeme zpátky. By lidi, můžete napsat do komentářů, jak se vám líbilo tohoto video, jestli máme pořád natáčet třeba videa z Pressure, až vyjde třeba nějaký nový update, a chápete. Ale těšte se na Doors 2, budeme ji natáčet hnedka, jak to vyjde, nebo se budeme aspoň snažit. Kam myslím, že to něco je, ale ono to je jenom blbě nastínovaný objekt. To je ryba. Tady se... Jo a tady tohleto věc, to je vlastně, že... Dobrý. No pokud se tam schováte lidi do tamtý, kde jsou ty oči, tak vlastně vás to málem sežere. Oh. Damn. Joink, tady je loot. Hele, karta. Už jsem ji zabral. Aha. Jdeme. A je. No a pokud se na tohle podíváte, tak jsem mrtvý. No to vlastně jo, protože ono ti to drainuje životy tak rychle, že si to ani nevšimneš. To je normálně v Minecraftu, když na tebe jde zombie. Dobrý, no more pinky. Kámo, ty jsi to actually guessnul.
Tak to bylo dobře děsný. Oh! Ne, nechoď tam. Kamo, to je fejková roomka, to by ti ubralo 45 životů. A jo, vlastně, to jsem zapomněl, tady jsou taky ty fejkové místnosti. A jo, tam a je více možná. Kamo, tady tenhle ten květináč tě vyděsil, kamo, až na kost. Kde? Ten byl bílej květináč, kamo, vyděsil mě až na kost. What the fuck? Už tu někdo běží. Blikalo. Tam blikalo. To bys něco slyšel. Tak to je někdo vystřelil. No a blikalo tam. Ne, to je jenom porušený světlo. No a. Ale pokud jde, tak uslyšíš takovou tu znělku. Jo, ty zvuky vlastně, já jsem blbej. No a ještě jak jsem chtěl říct, tady více variancí toho Anglera. Je tady Pinky, Blitz a Chainsmoker. Tady je Jesse Pinky. Pinkman. Pinky je asi nejhorší. Pozor, Táhni. Pinky je asi nejhorší z těch všech. Jo a ještě Frogger. Já to risknu, já půjdu tady do ne, téhletý. tady je. Viktore, tady je. Zkus tam, dobrý, tady mám skřínku. Je tady vlastně 5 různých variací. Je tady Angler, Pinky, Chainsmoker, Blitz a Frogger. Ano, normálně. Pinky je za mě asi nejhorší z nich, protože vůbec jako neblikají světla, když ona jede, ale zase je hodně nahlas. Ale když se pod vodou, tak je vám to úplně k prdu. Ano, pokud tam není skříň. Protože pod vodou... Kamo, tak teď jsem měl štěstí boha. Kamo, tak ti odtam teď pryč. No, už lidi mám 40 Čo, máš být? Už jsem starý dědeček. Skoro. Not on my watch. No vidíte, tady je generál. O můj bože, toto je PC setup za milion korun. O můj bozy. Já mám pravdu, tady jsou normálně ty komputery. Thread proceed right. Čekáme na jiskru. Aaaa! Pokud tam je jiskra, tak je jiskra. Jiskra, tak je to. Žiješ? Zabila mě. Ale lidi naštěstí mám revive. Ano, to je nejlepší věc. Takže hezky, pěkně. Jak jako it is not safe to revive now. No teď. Jo, dobrý. Kde seš? Mám rozsvícenou lanternu, dobrý. Než lidi, já jsem normálně sense. Jsem se vrátil zpátky. Tak. Dobře, počkej, tohle to ještě dlouhý bude. No tady jsou normálně fakt to je normálně Ajej. Zase kartička. No tady si někdo zahrál na mašiny, no počkej, tady to je další místo ještě. Třeba tady bude nějaký dobrý loot. Myslím, že to je nějaký dobrý předmět. Blikalo. Zůstaň tady, pojď sem. Tady je to A tady zůstaň. Úplně do rohu, pojď, tady. Tady A čo? v těch místnostech se tady, tak je to tady safe. Magic. Pozor. Jo. Kamo, jak se před náma spavnul prostě. Jo, jenom bych chtěl říct, že tam ty věci jsou sklidí, ty zase si nemůžete Sklidíci a na ty pokud zasvítíte, tak jako z jumpscareu a věřte mi, fakt to není příjemný. Proto jsem tu lanternu nerozsvícoval v těch tmavých místnostech. No konečně, už skončily ty computer místnosti. A já to úplně nesnáším, protože kamo, když tam je Pinky, tak to je vlastně skoro GG. No, jak tak. Počkej, není tohle ta arachnofobická místnost? Ne. Bere lidi, toto je místnost. Běž. Jo, breči tu lidi. Já tady nechci být, běž. Oba dva máme z toho fobii. Nice. Tak tohle i bude. Děkuju. Dobrý. Takže není tady ventka. Aha, tady. A jo? Toho. Nice. A tady můžeme jít dál. Špatně. Takže myslím, že to byla Pinky, ale není to Pinky. To je dobrý. Ještě, abych toto domluvil. Vykalo. Tak Blitz dělá to, že je nejrychlejší z těch všech, je úplně strašně rychlej, že jede.
je strašně rychlý, že hnedka když zabliká, tak se musíte hned schovat, protože vlastně jste jak skoro mrtví. Ale jeho velká slabina je, že ty světla blikají dvakrát tak dlouho, takže jste opravdu skoro vždycky připravený. No You shall not pass! To je normálně Five Nights at Freddy's, ale kdyby ty kamery mohly Já si dám střílet. medkit. Já si dám medkit. Co to je? Je tu jenom Coca-Cola. Ta nám je ničemu. Tam už další místnosti pro tebe. Tak počkej, co? Jsem v další místnosti. On je tam, on je tady to. Ty druhé místnosti tak je ta zelená potvora. A ty kdybys šel sem, ne? Tajně, že? Oni jsou na druhé straně. Kam pokud ta karta bude na druhý. Yes! Vyklač, ale počkej, já se tam budu podívat, třeba tam budou dobrý věci. Já taky. Yes! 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 Beru! Flash beacon. A nesvíť, neblíkej na to, kámo. Jak to? Triggerneš to a budeš v rici. Aha, tak to. Prostě flash beaconem, tak na ní můžeš tak na ní můžeš prostě bliknout, že jo, že na ní uděláš blik a on jí to může vytriggerovat. To už jsme tady měli milionkrát. Sebastiane. Jo, by the way, kdo tam teď mluví, je Sebastian. Ne, to není Sebastian, to je Painter. Aha. Protože jak Painter? Fakt. To je nová entita. To je právě ta, co tady teďka celou dobu mluví. A prostě nezavře svoji hubu. Je to tu reference na australskýho malíře. Já jsem tak dobrý. Jak jako, že nejsme Joj. zábavní? My máme být freaky, my máme být freaky Bob. Já jsem freaky strašně. Freaky squad. Freaky world. Freaky Oh, joink. By the way, lidi, je tady hodně zásná místnost, která je 1 ku kolika. 83 000, co má je tady ta věc. Nechci, táhni. No, konečně. Blake, dobrý, nikdo tady není. Joink. Proč myslíš, že tato hra by měla dostat za chvíli update? Jo, ale jako zatím je tady celkem ještě dost věcí. A blikalo. To je GG. Ale ne, tak... Já select, kámo. Já jsem to nestihl. Já taky ne. Takže lidi, toto dáme play again. Tohle to je klasický angler. Ano, ale neměli jsme vůbec procento na přežití. Máme asi ještě jednu hru a potom to asi už vypneme. Bojte se, možná zítra nebo 31. Srpna vyjde video na Doors Chapter 2. A mě zajímavý, že ty si řekl Doors a najednou mi pípnul Discord. Tak jsme zpátky v tomto prazvláštním dobrodružství. Pochánek! Nice. Hned třeba na 4. šuplík. To speedrunuju, kámo. Tady to je nejhorší prostě. By the way, lidi, ještě bych chtěl říct, že vlastně napište ještě do komentářů, kdybychom někdy streamovali, chcete na YouTube, anebo máme vytvořit na Twitchi. Já mám Twitch to učit, ale víš co? Takže napište do komentářů, jestli chcete. Kartička! By the way, lidi, tady to trošku funguje jinak než Doors, že ten boss není v 50. dveřích, ale že to je úplně random. Ale spavnuje se prostě random. Prostě když se mu zachce, tak se spavne. By the way, pokud se lidi jako neříkám lež, tak by se neměl spavnout úplně tady na začátku, třeba v 9. místnosti. No nespavnuje se, jako spavnuje se po 50. wavce. Dřív se, A fialové nějaký speciální text. Pinky, fuck! Já to stihl. Pomoc! Já to stihl, kámo. Kámo, hned na začátku Pinky děláš si srandu. Lidi, toto je velice, co to Tam bylo. Od kdy jsem zebral baterku, ale dobře. Já myslím, že to je další Pinky. A tyhle ty místnosti nesnáším. Normálně backrooms, ale reálně. Tu pipe rooms. By the way, Purpleši, myslíš si, že... Já
jsem blbej. Okay, počkej, jsou tady ty dvě dveře. Ticho. Ježiši, tady. Naštěstí. Teď. A táhni. Meteoritní Mě nespadni. A lanterna. Gratis lanterna. Nice. To je normálně reaktor z Černobylu. Kde seš? Já ti dám tu lanternu. Tady. Dík. Bykalo, víš o tom? A ta To je jenom to jsou porušený světla. To by musel dělat i ten zvuk, ne? To Jo. tady se rozbila trošku. Trošku teče. Nechápu, kámo, já nechápu, jak takový obrovský tlak může prostě udržet taková skleněná tabulka. Jako když se podíváš takhle z toho bůhu, tak není to úplně jako... On tady zase byl ten bílej Bludimír. Jo, pokud nevíte, tak tady je takový Bludimír, který vypadá jako Slenderman. Chovej. Dobrý. Jo, je to prostě, jak jsem říkal, je tady Bludimír, který vypadá jako Slenderman, ale je to vypadá. A měl by obličej. What the heck? Co se stalo? Bro, ty jsi celkem freaky. Jak to? Jsi freaky pop, kámo. No. Down we go! Yes. Pokud se nám teďka spohne Pinky, tak jsme... Bliká, schovám se tady. Přežij. Dělej, už jeď. To bylo těsný! Bude se schoval na poslední 2 vteřiny. Kámo, tady doslova. Ne, na 2 vteřiny. Skvida. Kámo, skvida a přímo před ním je ten Bludimír, na který nesmíš čumět. To je nejlepší věc, která se tím může stát. A 53 hápek. Tady jsou dva. Okay. Dobrý. To je demonické, hej, tady je satanista. Hele, Code Breacher. No ale musíme najít keykartu, ne Code Breacher, to je dobrý. Hele, mám taky Code Breacher, tak je to dobrý. Nice. Jsme vůbec ještě nenašli tady. I tady náhodou. Kde jsou ti bludi? Jo, tady jsou. Jo lidi, teď jsem teprve zjistil, že můžeš mezerníkem se zvedat. A jo? Ale kde je keykarta? Bro, where is it? Bro, just put the keycard into the doors, bro. Tady? Ne. Blbý lidi. Takový Bludimíře, kámo. Počkej. Ne, nenašel. Paket použijem Code Breacher. Já mám ještě jeden Code Breacher, takže to je v pohodě. Okay. Beacon. Co by bylo docela legrační. Tam je Void, pojď tady, tam je Void. Co by bylo legrační, kdyby jsme zjistili, že tam ta místnost byla celá joke a že jsme reálně museli použít oba dva. 33. Není tu. Bliká. Blitz! Blitz? A zůstaň. To byl Blitz! Mám se vrátit, mám již už pryč? Jo, mám jít pryč. Jo. Yes! Nice! 2% šance! Lidi, máme teď jedno z nejvzácnějších entit, je to Blitz. To byl Blitz, kámo! Konečně. A ne, není to World of Tanks Blitz, jo, lidi. Dávejte na to reference hlavně. Hele, Flash Beacon! Konečně z vody. Určitě jde? A jo, nahoře. No, teďka je jenom otázka, kdy bude strajkovat Pandemonium. No, pokud nevíte, lidi, Pandemonium je, že něco jako takovej ten malej. Au. Je tam ten blud. Pokud nevíte, tak Moje životy. Pandemonium je vlastně taková jako ten boss v Doors, v té figure, kde musíte to srdíčko dávat opatrně. Je to něco podobného. Tak to je, že máte vlastně uprostřed takový kruh a myší v něm musíte být, pokud to nedáte a dojde vám energie, no tak se prostě jdet. Dávám IKčko. Tak, a do země. Nejhorší je, že musíte dát kartu! Tady je, nahoře. A tady je myší místnost. Beru, tak jdem do té místnosti a jdu to prohledat. Pokud tady bude metky, tak to bude takový klač, protože mám 32 hapek. Tak si ho potom koupíš o toho Sebastiána. Blika! Dolů! Kam dolů? Tady. A nezabije nás? Pozor, jde! Já jsem radši chtěl jít ke skřínce, jestli to náhodou není Pandemonium.
Pozor, skvěda. Mám už kartu, v pohodě. Dobrý. Ne. Ne. Dobrý. Dámy a pánové, to Vypnout. byl největší klad, ne. Medkit! Yes! Pog! Pogánek! Lidi, štěstí existuje. Protože luck is real. Zpátky, nahoru. Já jdu tady. Rychle, já jdu ke skříni. Teď. Dobrý. Jestli ma to není pandemon. Hele, být tebou, tak vždycky chodím teďka ke skříni, protože teďka tak už můžu spawnout pandemon, já vidím docela 2 squidy a jeden je tam přímo na světle. A nahoru, nebo kam máme jít? Já jsem blbej. Jo, rovně. Ne, musíš do té trubky. To je nějaká Kde nová seš? místnost, ne? Kde seš? Já jsem v té trubce. Já už jdu. Jo, dobrý, už tě vidím. Já jsem se bál, že dostanu jumpscare od tebe. Dobře. Jaká nová místnost? No a špatná místnost, takže se otočíme zpátky. Co to je to, že tady je takhle ten... Jdeme tady tím tunelem. A počkej, kam máme jít? Já jsem zase. Aha, tady Tím to je. druhým tunelem. Ne. Nebo tam Taky. musíme jít tam tudy? Tady tím tunelem. Jakým? Jo, vrátit Tímhle tím. No ale kam máme jít potom, protože tam jsou dveře další, takže No, potom tady. máme jít tam tudy, ne? Tudy máme jít. Aha. Tak já By the way, jsem- tady jsem. A, No, tak máme jít tam tudy, já jsem ti to říkal. no tak kudy? Tam tudy, jsi neviděl, jak tam byl ta pára. Vrát se zpátky, kde byly ty dva. Tu. Tady. A kam tam je to zablokovaný? Není. Můžeš. Jsem prošel. Tak schválně. Já jsem prošel tudy, dívej, pojď sem. Kde jsi, já tě hledám. Já jdu nahoru. Tady, čau. Tady. Tady Čau. můžeš, dívej. Aha. No to je docela hustá místnost, to je normálně slovo. Tohle je celkem rare. To je z Jápadu, jak to bylo tu domů. Jel dolů tady. Hele, baterka, vem si ji. Jde? A jo? A gratis medkit potřebuješ? Ne, já mám z toho HP, to si nechty. Dobré. No mám gratis medkit, když tak. Nice. No, potřebujeme znovu keykartu. Tady všude je jenom keykarta v těle místnostech. Osola. Proč tu hraje ta hudba? Sorry, Aha, lidi. to je nějaký love letter. Harry Potter. Je to reference na Harryho Pottera. Harry Potter. Tam, tudy. Tak je skříni to možná bude pandemonium. 3, 2, 1. Pš. Dobrý, byl to klasický angler. Můj ty bože. To byl největší pog, kdyby jsme neměli. Pardon. Pandemonium se spavne 100%. Aha. A pravděpodobně mě zase ukončí. Ty chuju. Hele, tady můžeme jít, tudy. Ne, nemůžem. No tady je ta Potřebuji tajná kartu. místnost, kde jsou ty itemy. Jo. What the hell? Já tady nechci být. Hele, dívej, tady jsou ty. To je z toho Mindscapeu. Přijde to ta místnost, kde jsou ty. Ten bílej cápek. No tady je boss. To je možná Jo, boss. to je zvuk těch dveří. Hej, to je možná boss. Ježiš, tady to je obrovský. Pozor, dopředu. Tady. Přijde, že možná tady bude boss. Ne, nepřijde mi. No ale že to má takový. A pokud začne blikat, tak nebudem dělat čuky a půjdeme ke skříni. Dobrý nápad. Ale no tak, co Tady to je zase obrovský. My tudy? Ne, Tohle chci já. Dík. to je. Ne, Nic. Karo, já rozsvítím baterku už. tady to bylo. Ne. To já. Ne, tady. Tak tam. To je. Je, ale to je nějaký divný, že jsou tu takhle ty. Hele, to bříčer. Sorry Zase. lidi, Aha, dobrý. Tam. sem. A potřebujeme code reader. Tak já Mami. Pozor. Bludí. Tak tady. To konečně, ale co to bylo? Sebastian! Yes! Lidi, tohle je ten Ahoj. Sebastian, jak jsem mluvil. Co máš? Šubidu. Gummy light, kup si ho. Gummy light. Mám.
Yes. Dej mi handcracker light. To je strašně vzácný lidi. Jo, to je ten Sebastian, nebo ten člověk. Noxious. Hej kamo, hráč nebo sráč? Hráč. Klikni na něm tímhletím. Chci získat ten achievement. Hej, WTF? Ještě jednou, musíš takhle. Don't do that. Jo, pokud uděláte tohoto, tak vám bude 50 Rip flashbacka na tvoje hápka. Počkej, mě zajímá, když odejdu. A jdu zpátky? Řekne hej, a počkej, ty zkus odejít a zkus přijít. Vrátím se. Počkej, podle mě už takhle a teď takhle. On je nasranej. Tak jdem. Kámo, Já už mám nakoupený goods. máš medkit, já potřebuju. Jo, mám. Děkuji. Říkám, já mám ještě gratis medkit. Thank you. Thank you. Tak, finally. Dále. Počkej. Tudy. Kámo, já jsem tak rád, že mám tu flashlight. Počkej nejdřív. Dobrý. Časelek. Jaselek! Jsem celé těch figurín. Trošku ubral, ale pohodě asi. Ty vodopa. Dobře, tak tohle tady se asi projdem. Ukončíš nahrávání. Ukončím Protože nahrávání. ty teďka na Gčku máš, že začneš nahrávání a na Fku, že skončíš. A zase medkit. A rychle. Skříň. Dobrý. Ne, já jsem to řekl blbě, já mám na háčku stop. Aha. Jo, takže v pohodě. Mám tě ty, protože tam mistr znekukazoval své R34 videa. Ne, já jsem hodný. Ne, dělám srandu. Nepodporujeme sexuální obsah. To je Pojď, to je ne. fujky. Použij to. Mám. Tady nic není, tak musíme jet sám. A tak asi one pump. Ne, tady něco podle mě bude. Počkej, já rozsvítím tu moji handcracker baterku. Rozsvíť si baterku, ne? Zmáčknu moji tuto. Já už jsem si ji vybil. Jo, a jdeme To nabíjím do jak vody. motorku. Bude zábavný ve vodě znovu. Tak, je. Je tam sklid. A co se když jako dám tu baterku moji tu zelenou? Ani dám. Tak zkus. Ne, naštve se, a neubral mi tak. Martika už tady může svítit baterkou, protože už to vytrigroval. Tady. Výborně. Konečně. Tam už 65. dveře a žádný pandemonium. To je nějaký sus, Okay. to se mi nezdá. Další gratis medkit. To je podle mě na mě, protože já mám jenom těch 67 HP. Jo, tak hele, víš co? Pojď sem, já ti dám medkit. Počkej, hele, on je jednoduchý, že já takhle přijdu, dám tohle. Wait. Jo, dík. Čum dám tohle a máš medkit. Takže teď bude boss fight možná. Mami. Ne, on možná teď bude boss fight. Možná. Jdeme. Že něco říkal ten Bludimír. Počkej, tady možná něco bude. Ne, nic to není. Ten Skibidi malíř něco říkal. Jo, tady se naučíme to techniku generátoru, výborně, takže za chvilku bude boss fight. WTF? Jo, to máme klikat. Ten normálně, ten normálně to je Friday at 13 game. To si pamatuju, jak jsem se díval jako na Tomáše Kocha. Yes. Ne, ale to já jsem... Jo, tady bude za chvilku boss fight, tady musíme prostě fixovat ty generátory. No, musíme prostě fixovat generátory a nesmí tě to vidět. Tak naštvaný na sebe. Lidi, tady možná umřeme. No a tady je ta příšera. Jo, to je boss fight. A ten boss fight není ani boss fight technicky. Teď se jdem dolů a tam bude boss fight. A co mám dělat, když mě jako, aby mě neviděl? To mám crouchovat? Ne, to máme spadnout, OK. Je to na townu. Je, no tak. A nemůžeme jít tudy? Počkej. Jak to chci najít? Ne. Ne. A First I'm doing this shit. Hele, poradím ti, hnedka jak to přestane, tak jdi dozadu. teď?
Dozadu! Ty idiote! Dobrý. Dozadu. Počkej, jo, dobrý, pojď. Jo, aha, já myslím, že to bude něco jako ten figura, že musíš takhle. Tak já jdu opravovat. Dobrý. Dan. Ty si jde, jo? Dan. Ježiš, já jsem debil. Dělej, Jdám tě. sedni. Mám. Ještě daleko, počkej, pojď. Vás jde. Hlídej. Jo. Otáčí se, ale nejde k nám naštěstí. Dobrý, Dan. Teďka pojď schovat se. Kam? Pojď nějaký věci. Po nějakou věc? Jo. Jsme asi koukт. Tady. Yes. No není to tak strašný boss fight, jak jsem si myslel. Už projel úplně. Počkej. Jo? Už projel úplně. Já se jdu vrátit na ten. Rychle. Fuck! Au! Jde. Vrať se. Vrať se na to místo. Vrať se na to místo, běž. Dobrý, já tady mám. Jo, ok. Když si natáhnu moji flashlightku. Můžeme. Tady. Ne, on se vrací. Počkej, on se Tady mám vrací. generátor, tady mám ten nejtěžší generátor ze všeho. Jak to? Au, a posral jsem to. Protože on je uprostřed. Budu tě hlídat. Máš to? Mám! Jdu se A schovat. dělej. To bylo fous! Mě mám zabil. Jsem taky schovaný. Už jenom 3 generátory, máme to. On je ten nějaký rychlej, ne? Jo, on se každým generátorem zrychluje. Můžeš to udělat za mě, prosím? No, to nezvládnu už. No, ale já nevím, kde... Tam... Ne, Já tady u sebe mám 2 generátory. to dáš. A máš tam na místo schovávání. Mám. Au, ne, já to podělal úplně na posledním. Ne. Pozor, jede k tobě. Dobrý. Máma? Kamo, ten generátor dám jenom jeden a hotovo. No, Pokus. Tak jdem. ale já nevím, kde jsi. To je ten problém. Kamo, já jsem fakt idiot. Dobrý, Dan. Jo. Ale teďka máme jít. Jo, ok, jdu se schovat. Že teď jdu sem. Proč se vrací ten budík? To jsem se bál. Kamo, ty háky, co tam má? Je to prostě včela. Asi. Co to Je to včelka Mája. Je potvrzené. To je včelka Mája, její finální verze. Forma. To je ascendutá včelka Mája. Dobrý, Dan, další generátor. No, a takže je poslední. Jenom jeden, vidím ho. A co máme udělat, když to máme hotový? On prostě projde pryč? Běž do dveří, kamo, rozsvítí se zelený dveře, běž do nich. Ale počkej na mě. Tam ty dveře u mě, ty nalevo, Jo. Okay. Rozsvítí se, ale počkej na mě, až tam doběhnu. Jo, ok. A já budu pořád schovaný, jo? Potom běž ke mně, až budu schovaný. A potom běžíme, až bude pryč, jo? A potom asi bude ještě ten těžší boss fight, ne potom? Dan. Teď si rozsvítili, co? No, nerozsvítil se úplně. Špatný dveře. Jo, už vidím. Počkej, funguje, když se zavřu do skřínky. Dobrý. Jdu. Okay. Můj bože. Kurva, špatná strana. Můj bože. Běžím. Já jsem blbý, ale já nevidím, že by svítil nějaký dveře. Schovat? Projede? Tak vylezu. No, já tady čekám na tom stejném místě, kde jsme se schovávali poprvé. Ne! Táhni, dobrý. V pohodě? Jenom mě na chviličku viděl.
Ale Ok. smrt přichází v ten moment, kdy tě zahákne, tak to jsi mrtvej už. Dobré, já jsem u nich. Já nevím, ale kde jsi? Kde mám běžet? Já tě nevidím. Ne, já jsem pořád v té stejné, kde jsme se schovávali poprvé. Tak to bude ještě těžké. A počkejte úplně na druhé straně téhle místnosti. Zda. U jakých seš dveří? No, víš, kde jsme se poprvé schovávali, kde se schovávali. Jako ty úplně jsi- na začátku seš. Ne úplně na začátku, ale kde jsme se schovávali. Tady, ano, čau. Už mě vidíš. Tady. Ano, ne, tady jsem schovaný, ano, čau. Nemám jít. Schovej se. A co stane, když to rozsvítím? Tak nic se nestane. Pojď sem. Ano, čau. Kde seš? Bude, pojď a pojď. Běžím. Tyhle ty dveře, já jsem si říkal co. We done it! Yes! Udělali jsme boss fight! Eyes in disguise. Znovu to je od Roblox Music. Tak, lidi, udělali jsme boss fight. Finally. Oh, a teď bude asi Skřínka, to bude pandemonium, stopero. Teď? Jo. Ne? What? What the? That's impossible. Pozor. Ne, fuck off. Dobrý. Protože já jsem se vrátil, já jsem blbej. Že já jsem se vrátil, já jsem inteligent. Je tam jeden squidík, jo, tak to Jo, bacha. vím. Out of juice, tak já do toho dám baterky. Jenom si Tady chci jsem. zeptat, jaký je poslední boss fight, nebo jestli tam ještě nějaký. Jo, to je vlastně to. Skoro všechno se spavnuje. Ale, až pokud se přesně dostane. Co to, kurva? Já rozsvít. Tak akorát, že místo jednoho jsou tam 3. Co? Jako ty Ti bludimíři. bludimíři, který jsme, co jsme teď Jo, dělali. BTV ani nějak takhle to vypadá potom v tom finálním boss fightu. Krás, to asi úplně nedohrajeme dneska. Ne, no asi úplně ne. Můžu svítit actually tou baterkou klasickou. Dobrý, tady už se blížíme. Musíme jít nahoru tady. Finally. Mr. Beast, Reese. Pozor! Hore. Bože, já to Jo, nesnáším. Jak to říkám? Ten tam. Skříň. To ve, asi, Skříň, to může být pandemonium. Na Angler. Kamo, ty crazy, že doteď jsme nedostali pandemonium. a to je reálně crazy, hodně crazy. Jako takhle on je na to asi pekelně malá šance, když doslova jsme dostali blice. Toustovač? Cože? A jo? Luk. Já už jsem si myslel, že už tady byla Pinky. Pozor, kamery! Big on! Ej! Máš za to ty kameru, pozor! Uhni se. Mám to rašnout teď? Dobrý. Jo, už je pryč. Jsem ti sejnul, kejhák. Sejnu se mi. Hodně se mi sejnu. Pozor! Mám flashbacky! Pozor! Shit! Pozor! Zbyda. Pozor! Kamo! Mr. Beast, Reese, Skibidi Tady bude, Lewandowski. ne? Znovu ti říkám. Pikalo! A rychle. Kam mám jít? Nevím. Běž. Tady. Ne! Lidi! To byl... Počkej, Co? to byl Blitz? Protože... To byl druhý Blitz? Hej, my máme nějaké až moc štěstí, ne? Ne, bez pěrdele, tohle to byl druhý Blitz. Aha. No nic. No pojďme to Lidi, pojďme vrátit tak to- do bloby. Lidi, chtěl bych poděkovat, že jste tohle video dokoukali až do konce. Doufám, že jste si to užili s námi.
A že budete sledovat naše příští videa, který budeme natáčet. Takže já říkám čau a Purple říká A já říkám nashledanou. nashledanou.